Čekáte miminko a přemýšlíte, kde ji přivedete na svět? Přijďte se podívat do porodnice ve fakultní nemocnici, kde každý první čtvrtek v měsíci pořádáme setkání s lékařem a porodní asistentkou. Zodpovíme vám vaše dotazy a umožníme prohlídku porodních pokojů. Nabízíme vám individuální přístup, komfortní prostředí, soukromí. V pohodové atmosféře a doprovodu i dvou vám blízkých osob, kde můžete přivést na svět svoje děťátko.